Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 24. května 2022 a já vás vítám u zdroje informací. Europoslanec Beck v Europarlamentu rozkryl sladké tajemství. Z Panama Papers Zelenský ukryl 40 milionů dolarů v daňových rájích. Od 15. května bylo zjištěno 85 případů infikování opičími neštovicemi v 8 zemích Evropské unie. Evropské centrum pro prevenci a kontrolu nákazy zveřejnilo tuto informaci. Andrej Babiš si v rámci prezidentské kampaně zatancoval na Moravě. Majitel Tesly Model Y málem uhořel ve svém autě ve Vancouveru, když jeho auto začalo hořet. Dveře v uvozovkách chytré auto okamžitě zablokovalo. Řidiči se podařilo dostat ven rozbitím okénka auta. Americký kongresmen McCall prohlásil, že po Zelenského projevu v Davosu se čínská delegace nepřipojila k ovaci ve stoje a pokračovala v sezení, poté opustila sál, zatímco se mnoho dalších zvedlo, aby zatleskalo. Byla to jasná zpráva, že čínští představitelé, kteří odešli, nepodporují Zelenského. Uprchlíci z Ukrajiny už nebudou moci jezdit zadarmo. Polsko ruší výhody pro cestování hromadnou dopravou. Nizozemská asociace novinářů a několik dalších organizací mají v úmyslu napadnout u Evropského soudu rozhodnutí blokování Russia Today a Sputniku v zemích Evropské unie. Podíváme se na Ukrajinu. Starosta Lvova říká, že rusofobie na Ukrajině je stále nedostatečná. Cituji, víme, že věci by se měly nazývat pravými jmény, a tedy, že naše rusofobie je stále nedostačující, podotkl starosta Lvova Andrej Sadovoj. Jak vypadá ideální občan Evropské unie, ale Brusel nemá národnost, nemá jasno o své sexuální orientaci, nemá jasno o svém pohlaví, nemá pochyb o IQ von der Leyenové, nemá rád demokracii, nemá znalosti historie, nemá rád přemýšlení, nemá rád Putina a Trumpa, je to volič. Pěti koalice. Stačí, že mu naservírujete ČT a je šťastný, že ho nikdo nenutí myslet. Šéf Pentagonu prohlásil, že Dánsko předá Ukrajině protilodní střely Harpoon a rovněž i odpalovací zařízení pro ně. Norské ministerstvo zahraničních věcí okomentovalo výzvu polského premiéra, aby se dělili o příjmy z ropy a plynu. Nehledě na to, že v důsledku konfliktu na Ukrajině příjmy z prodeje ropy stouply, cena fondu Státní penzijní fond Norska, který se doplňuje z ropných příjmů, klesla, uvedl státní tajemník norského ministerstva zahraničí Evidin van Petersson v písemné odpovědi pro VG. Upřesnil, že jde o pokles přibližně 550 miliard norských korun, tedy 650 miliard dolarů. Části kvůli pádu fondového trhu dodal, že na norskou ekonomiku a norské spotřebitele mělo dopad zvýšení cen elektřiny a benzínu. Polsko nedokáže nahradit ruský skapalněný plyn, říká řeč
Rzeczpospolita. Nemáme dnes příslušnou infrastrukturu, abychom úplně nahradili import skapalněného plynu z Ruska jinými dodávkami. Zdražení se dotkne nejen řidičů, praví se ve zprávě. Podle údajů, kterými disponuje List, stouply letos ceny skapalněného plynu o několik desítek procent. Další zvýšení je otázkou času, jinak to ani nemůže být, protože domácí výrobou a těžbou dokážeme uspokojit pouze 20% naší poptávky, 60% jsme totiž dováželi z Ruska, citují noviny předsedu správní rady Polské komory skapalněného plynu Pavla Belského. Švédská premiérka Magdalena Andersenová uvedla, že její víkendové jednání s tureckým prezidentem Recepem Tayyipem Erdoganem bylo dobré, ale jednání s Ankarou o vstupu Švédska a Finska do NATO budou ještě nějakou dobu trvat. Šéf IEA doporučil Evropanům, aby méně vytápěli své domovy. Šéf Mezinárodní agentury pro energii Fatih Birol třikrát ponížil objem plynu dodávaného do Evropy prostřednictvím Nord Streamu a doporučil Evropanům, aby nadcházející zimu méně vytápěli své domovy, čímž tento objem ušetří. Automobilový průmysl se v Německu může zastavit, pokud budou přerušeny dodávky ruského plynu. Člen představenstva BMW Milan Nedelikovič sdělil agentuře Reuters, náš průmysl spotřebovává asi 37% zemního plynu v Německu. BMW podle něj nyní zkoumá možnosti investic do solární, geotermální a vodíkové energie. Obyvatelé Finska jsou zastrašováni v práci a na sociálních sítích, což je nutí nevystupovat proti vstupu země do NATO. Uvedl to v rozhovoru s Russia Today finský novinář Juha Korhonen. Máme společnou hranici s Ruskou federací o délce 1,3 tisíce kilometrů. Finové se během 80 let naučili žít v harmonii s Ruskem a už si nepřejí konfrontaci. Právě proto nebylo referendum povoleno. Nejhorší je podle Korhonena situace se svobodou názoru na sociálních sítích. Pokud řeknete něco proti NATO, okamžitě se stanete agentem cizích vlád, tedy v tomto případě ruským agentem. První případ opičích neštovic byl zjištěn ve Slovinsku. Pacient se vrátil z turistické cesty z Kanárských ostrovů, informuje televize N1 s odkazem na lékaře. Téměř 1,5 milionu uprchlíků z Donbasu a Ukrajiny přijelo do Ruska. Od začátku eskalace vojenského konfliktu přijelo do Ruska téměř 1,5 milionu uprchlíků z Donbasu a Ukrajiny, sdělil mluvčí pohotovostních služeb. NATO nebude stranou konfliktu na Ukrajině, nepošle tam vojáky, protože se chce vyhnout válce s Ruskou federací, prohlásil generální tajemník aliance Jens Stoltenberg. Dnes byl Biden v Japonsku na schůzce s vedením QUAD. Finsko a NATO podepsali technickou dohodu o vzájemné podpoře. Finské ministerstvo obrany uvedlo, že cílem je zajistit efektivní příjem vojenské pomoci. Turecko chce získat písemné záruky od Finska a Švédska, než bude souhlasit s jejich vstupem do NATO, prohlásil turecký ministr zahraničí Nevlut Gasavuglu během návštěvy Palestiny. Švédsko a Finsko musí přestat podporovat teroristy, chceme od nich písemnou dohodu o konkrétních krocích. Švédsko a Finsko k nám chtěli vyslat delegace a náš prezident tento návrh přijal s tím, že diplomacie je naší prioritou, citují ho noviny Hryet. Předsedkyně Evropské komise
Ursula von der Leyenová říká, zkrácená cesta ke členství v Evropské unii být nemůže. Německý ministr zdravotnictví vyhlásil 21-denní karanténu pro lidi nakažené opičími neštovicemi. A abychom nebyli pozadu, Česká republika potvrdila první případ nákazy člověka opičími neštovicemi. Perlička na videokonferenci kontaktní skupiny o Ukrajině za účasti šéfa Pentagonu byly všechny ukrajinské vlajky vyvěšeny vzhůru nohama. Inu, tak to je i s celým světem. V Paříži vandalové umístili nálepky na podporu Zelenského na hroby historických osobností na hřbitově Père Lachaise. Samolepky s nápisem Kdybych byl naživu, podpořil bych Zelenského se objevily na náhrobcích Oscara Wilda, Edith Piaf, Honoré de Balzaca, Jima Morrisona, Isadory Duncanové a mnoha dalších. Státní Duma Ruské federace přijala v prvním čtení návrh zákona o zrcadlové reakci na kroky zemí, které diskriminují ruská média. Vážení a milí posluchači, a to byla poslední horká informace z dnešního dne a my se podíváme na další zajímavé články. Epoch Times dnes uveřejnil článek s názvem Norsko zavádí digitální identitu, která bude propojena s biometrickými údaji. Norsko ruší svůj starý digitální registrační systém a zavádí digitální identitu, která bude propojena s biometrickými údaji. Norský systém Bank ID je aktualizován a přerůstá v digitální identitu včetně biometrických údajů. Předchozí systém digitálního rozpoznávání se používal od roku 2009 a byl využíván pro různé druhy služeb. Nyní přichází novinka, která zefektivňuje způsob, jakým si můžete ověřit svou digitální identitu online. Do nových aplikací budou integrovány biometrické údaje rozpoznávání obličeje a otisků prstů. Přechod na biometrický systém oznámil Jan Bjerved z norského platebního systému Bank Exip. Zatím není jasné, dokdy přejde k přechodu na nový systém, ale očekává se, že definitivní konec Bank ID nastane v roce 2023. Více než 4 miliony Norů, tedy více než 80% populace, v současné době využívá takzvaný Bank ID, přičemž mnozí z nich na denní bázi. V roce 2009 to byla revoluce, ale nyní lidé chtějí něco jednoduššího, říká Bjerved. Pro Norsko je to skutečně jen malý krůček k digitální společnosti a velký krok do NVO. V dalším příspěvku z Epoch Times se podíváme do článku s názvem Federální soudce zamítl žalobu na Elona Muska za podvod a pomluvu uprostřed týdne plného kontroverzí. Federální soudce v Kalifornii 19. května zamítl žalobu ohledně podvodu s cennými papíry a pomluvy, kterou podal investor společnosti Tesla proti společnosti Tesla jejímu generálnímu řediteli Elonu Muskovi a jednomu z Muskových příznivců. Soudce James Donato zamítl žalobu investora Aarona Greenspana, majitele webových stránek, s právními dokumenty poté, co konstatoval, že žaloba neobsahuje žádná právně věrohodná tvrzení. Greenspan tvrdil, že Omar Kvazi, Muskův fanoušek, zveřejnil sérii hanlivých tweetů, které proti němu vznášely nepodložená obvinění a tvrdil, že tyto tweety byly součástí konspirační kampaně 80 tisíc koordinovaných tweetů, které chválili společnost Tesla a útočili na její kritiky.
kvazi již dříve označil Greenspanova obvinění za absurdní a právníci společnosti Tesla Greenspanova obvinění spochybnili jako nepodložené konspirační teorie. Donato již dříve v červnu zamítl žalobu, která byla původně podána v roce 2020, ale dal Greenspanovi možnost podat další stížnost podle federálního práva. Soud se rozhodl, že nároky, jako je pomluva, vznesené podle kalifornského práva, se bude zabývat později, pokud budou oprávněné. Donato v usnesení o zamítnutí žaloby uvedl, že Greenspan neuvedl skutečnosti, které by jeho tvrzení podporovaly, ani že kvazi jednal jako zástupce společnosti Tesla nebo Muska. Musk se podle své plánované akvizice Twitteru poslední době zapletl do několika kontroverzí, a to v souvislosti s výroky kritizujícími Bidenovu administrativu a tvrzením o sexuálním obtěžování. Generální ředitel společnosti Tesla ve čtvrtek popřel zprávu serveru Business Insider, že v roce 2016 sexuálně obtěžoval letušku v soukromém letadle a označil ji za lhářku. Mám výzvu pro tuto lhářku, která tvrdí, že mě její kamarádka viděla odhaleného. Popište jen jednu věc, cokoliv, jizvy, tetování, co není veřejnosti známo. Nebude toho schopna, protože se to nikdy nestalo, napsal Musk na Twitteru. Musk 18. května uvedl, že nyní bude volit republikány místo demokratů. V minulosti jsem volil demokraty, protože to byla strana laskavosti, tedy většinou, ale stali se stranou rozdělení a nenávisti, takže je už nemohu podporovat a budu volit republikány. Teď sledujte, jak se proti mně rozvíjí jejich kampaň špinavých triků, napsal na Twitteru. Společnost Tesla byla tento týden vyřazená z indexu S&P 500 ESG, což podle jednoho z vedoucích pracovníků indexu způsobily problémy, včetně obvinění z rasové diskriminace ve společnosti a havárií spojených s jejími vozidly. Musk v reakci označil záležitost týkající se hodnocení ESG za podvod a zpochybnil důvod, proč by index mohl vyřadit jeho ekologicky šetrnou společnost vyrábějící elektromobily a zároveň podporovat producenty ropy a plynu. Exxon je v indexu S&P 500 hodnocen jako 10 nejlepších na světě v oblasti životního prostředí, sociálních věcí a správy a řízení. Zatímco Tesla se na seznam nedostala, SCG je podvod. Stala se zbraní falešných bojovníků za sociální spravedlnost, napsal na Twitteru. Akcie společnosti Tesla se na konci týdne propadly o téměř 9%, přičemž ztráty na burze dosáhly 660 miliard dolarů, čímž se její akcie dostaly na nejnižší úroveň od loňského srpna. Poté, co někteří analytici upozornili investory na vozovkách rizika rozptýlení pro Teslu v souvislosti s transakcí na Twitteru, Musk 19. května ujistil akcionáře a příznivce, že na svou automobilku neustále myslí. Někteří zaměstnanci Tesly a SpaceX si stěžovali, že jsou trochu rozrušeni a naštvaní, protože zaměstnanci technologických společností bývají velmi liberální. Na Twitteru byl tento týden populární hashtag Bojkot Tesla a několik lidí tvrdilo, že ruší své objednávky na Teslu. Bill Nelson, administrátor NASA, která úzce spolupracuje s maskovou společností SpaceX na letech amerických astronautů do vesmíru agentuře Reuters, řekl, že Musk má ve firmě silný tým vedoucích pracovníků a že spolupráce s agentury s technologickým ředitelem probíhá bez problémů. Elon Musk se mezitím v pátek setkal s brazilským prezidentem Jairem Bolsonarem, aby s touto jeho americkou zemí projednal možné projekty v amazonském deštném pralese. Schůzka se konala ve státě São Paulo a zorganizovali ministr komunikací Fábio Faria, který uvedl, že brazilská vláda usiluje o partnerství s Muskem za účelem vybudování přístupu k internetu na školách a zlepšení zdravotnických zařízení ve venkovských oblastech s využitím technologií vyvinutých jeho společnostmi SpaceX a Starlink a také za účelem ochrany deštného pralesa. Musk obvinil své kritiky z politické hry poté, co prohlásil, že se staví proti uvědomělé progresivní politice
Na útoky proti mně je třeba pohlížet politickou optikou. Je to jejich standardní, opovržení hodná příručka, ale nic mě neodradí od boje za dobrou budoucnost a vaše právo na svobodu projevu, napsal Elon Musk. Generální ředitel technologické společnosti se svým typickým smyslem pro humor rychle dodal. Konečně můžeme používat název Elon Gate jako název skandálu. Je to dokonalé. Tolik celý článek, na kterém se podílely agentury Associated Press a Reuters. V dalším článku se podíváme do Davosu. Článek má název Konzervativní spisovatel a moderátor Jack Posobiec byl zadržen policií na Světovém ekonomickém fóru v Davosu. Americký konzervativní autor a moderátor podcastu Jack Posobiec uvedl, že byl na Světovém ekonomickém fóru WEF v Davosu krátce zadržen policií, když pro Turning Point USA připravoval reportáž, která měla podle jeho slov odhalit agendu velkého resetu. Na sociálních sítích se objevila videa, na nichž je Posobiec zachycen u venkovského stolu na chodníku, obklopen asi 4 ozbrojenými a uniformovanými policisty a nejméně 2 policisty v civilu ve švýcarském městě. Policisté měli na sobě nášivky, které je identifikovali jako policie WEF. Posobiec popsal toto setkání na videu, které zveřejnila organizace Turning Point USA. Světové ekonomické fórum pod vedením Klause Schwaba má svou vlastní polovojenskou policejní jednotku, která se nazývá Policie Světového ekonomického fóra, uvedl Posobiec. Dále vysvětlil, že zhruba hodinu před zadržením přistoupil k jeho štábu policista v civilu a požádal o předložení jejich novinářských průkazů. Posobiec uvedl, že policista se zdál být spokojen a oni pokračovali v reportáži. Později však, když si udělali přestávku, aby načerpali síly a najedli se, podle něj náhle zastavili 2 minivany plné policistů, které popsal jako jednotku rychlého nasazení. Všichni vyrazili ven, měli samopaly MP5, pak každého z nás, mě a celou posádku, jednoho po druhém odvedli za budovu a za tu hromadu stolů a donutili nás vypráznit kapsy a prohledali nás, řekl. Epoch Times se obrátil na švýcarskou federální policii a WEF s žádostí o komentář a potvrzení pravomoci takzvané policie WEF. Na videu, které na Twitteru zveřejnil uživatel Anon News, říká policistka v civilu ženě za kamerou: prosím, přestaňte natáčet. Poté, co se zeptá, proč je Posobiec zadržován, operátorka poté nasměruje kameru od policistky směrem k Posoběcovi, ale pokračuje v nahrávání a znovu se ptá, proč je zadržován. Co je to zadržený? Můžete to vysvětlit? Říká policista v civilu. Jak to, že je právě teď obklíčen, může opustit prostor? Děláme jen normální policejní kontrolu, protože, víte, je to WEF, všechno je velmi citlivé, říká policista. Je nějaký důvod, proč se zaměřili zrovna na něj? Ano, důvod je, protože ke kontrole osoby musíme mít důvod, říká policista. Takže jaký byl ten důvod, co udělal? To vám nemusím říkat, proč se mě na to ptáte, říká policista. Operátorka pak vysvětluje, že se ptá proto, že chce vědět, proč se Posobiec, který je tam jako novinář, stal terčem policejního zásahu, zatímco ostatní reportéři ne. To má svůj důvod,
ale teď už je všechno jasné a za pár vteřin odjíždíme. Dobře, mohu vás požádat, abyste smazal svůj, říká policista a v tu chvíli se video přeruší. Posoběc je v Davosu během WEF, aby podle svých slov odhalil předsedu WEF Klause Schwaba a jeho kumpány a jejich 8 klíčových cílů pro zbavení se demokracie. Tedy žádná svoboda slova, žádné soukromé vlastnictví, žádné státní hranice a mnoho dalšího, včetně žádných skutečných potravin. Příspěvku na webových stránkách Turning Point USA posoběc píše, že byl vyslán do Davosu, aby odhalil každoroční plány globálních elit na úplné převzetí naší demokracie a jejich cíle na zničení západního světa tím, že bude přímo na místě informovat o Světovém ekonomickém fóru a Velkém resetu. V článku pro Epoch Times bývalý profesor Newyorské univerzity Michael Rechtenwald podrobně vysvětlil Velký reset. Rechtenwald citoval slova spoluzakladatele a hlavního autora publikace WEF Monthly Barometer, který řekl, že Velký reset je způsob, jak řešit slabiny kapitalismu, které údajně odhalila pandemie covidu. Obecný koncept Velkého resetu se točí kolem myšlenky transformace tradičních kapitalistických ekonomik prostřednictvím událostí, které mění paradigma, jako je například pandemie. Program Velkého resetu, jak jej prosazuje WEF, byl konzervativními médii a politiky po celém světě odsouzen jako krajně levicový manévr posílení socialistické politiky po celém světě. Tolik celý článek z Epoch Times a zároveň je to i poslední informace dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou. Samozvaným válečníkům přestaňte už dále žvanit, pokrytecky jednostranit. Najednou už nejste slepí k utrpení po staletí. Olej v oheň přilejváte, do očí se písek lepí. Nakrmíte nenávistí všechny, než si sami zjistí, že v záchvatu hysterie falšuje se historie. Ztratili jste sami sebe, důstojnost a modré nebe, zamrznuti v mrtvém bodě, klábosením o svobodě. Máváš vlajkama vlakům s tankama. Máváš vlajkama vlakům s bombama. Nalháváte sami sobě, v jaké skvělé žijem době, pod maskama dobrodinců požehnáte smrti zlobě. Kolik času ještě zbejvá, do písní se bolest vlejvá, opojeni vámi spíme,
kouř z plamenů necítíme. Najednou nevadí zbraně, když jsou na té správné straně. Buddhista i pacifista válčili by, koukni na ně. Zapomněli svoji víru, odhodili masky z tváří, rázem dali vale míru, chovají se jako žháři. Máváš vlajkama, vlakům s tankama. Máváš vlajkama, vlakům s bombama.